father. A friend. A warrior. Vítám vás všechny u nového dílu, mé jméno je Mitch a dnes bych vás chtěl přivítat u další epizody z naší série Top 5 a 10, ve kterém se tentokrát podíváme na 10 nejzajímavějších faktů o králi Varianu Vrynovi, mocném muži, který bojoval za svůj lid až do úplného konce a jedné z nejvíce ikonických aliančních postav celého World of Warcraftu. Nyní už bych to však nezdržoval a vrhnul se přímo do prvního faktu. For Bolvar! For the Alliance! Varian se narodil do královské rodiny Vrynu jeho otci Lainovi a matce Tárii Vryn, zhruba tak 10 let před otevřením temného portálu, což ho dělá přesně 6 let staršího než je Arthas Benethil a tím pádem zemřel při 42 letech během expanze Legion, kde, jak nejspíše víte, byl poraněn démoními Felgardy a nakonec doražen Gul'danem. Varian byl vždy zkušeným bojovníkem a již od svého mládí byl vychováván jak jako princ, tak taktéž jako válečník. A jeho nejdůležitějšími učiteli byl Anduin Lothar, Reghar Ardfury a Terenas Menethil. Zatímco zde byl ještě jeden trpaslík, o kterém jste možná nevěděli a jmenoval se Hjarnal Anvilmar, který ho podle toho, co víme, naučil trpasličí bojový postoj, jen se nazývá Anvilmar's Faith. I přestože tohle není tak důležitý fakt, královým nejoblíbenějším nápojem byl jablečný mošt. A co se týče jídla, Varian měl hrozně rád mořské plody a taktéž ryby. Z něhož jeho nejoblíbenější byl sumec a taktéž měl hrozně rád čerstvá krabí stehínka. Varianův nejvíce ikonický meč se jmenuje Charlemagne a dostal se do jeho rukou, když mu Jaina Proudmoore předala dva meče, které byly vykovány někdy během války prastarých a původně byly elfského původu. Těmihle meči byl Shalator a Elemaine, nesený elfskými bratry Vorilianem a Lovelianem, než se tedy dostali do rukou Jaina Proudmoore, která je poté předala dvou Varianům Vrynům, ano, je to trošičku komplikované a nakonec tyhle dva se spojili v jednem při boji proti Onyxi za pomocí jejího ohně. Ano, opět říkám, je to trošičku komplikovanější a celé to tady nebudu vysvětlovat, ale pokud by vás náhodou zajímalo, co jsem myslel těmi dvěma Variany Vryny, tak jsem již na příběh Variana Vryna již dávno natočil epizodu. V novele Edge of Night jsme se dozvěděli, že Sylvanas měla vizi, ve které viděla Variana Vryna na jedné z věží, od které odlétají vzducholodě z hlavního města orků Ogrimmaru do Undercity a kde projednával se svými generály plány, jak obsadí Undercity. Tohle mělo být ukázáno Sylvanas těsně předtím, než byla oživena Valkyrami, poté co vlastně skočila z ledového trůnu a napichla se na Saronite, a mělo to ukázat na to, že pokud náhodou neuzavře smlouvu s Valkyrami, tak Varian obsadí její město a taktéž celý její lid. Pokud sledujete tuhle epizodu, tak nejspíše víte, že Varian Vryn má jednu obří sochu v hlavním městě lidí Stormwindu, která stojí hned přímo před hlavním sídlem krále. Co stále možná neviděli, bylo, že Varian neboli Logosh má ještě jednu sochu a ta se nachází v pevnosti Valiance, na které jsou vypsána pěkná slova od Bolvara Fordragona a uctívá jeho čest, odhodlanost a především kuráž, která měla vždycky podporovat Alianci a připomínat, čeho jsou vlastně hodní. Pamatujete na jeho kompas, který můžete vidět v Legionu? Podle toho, co víme, tenhle kompas původně měl být od jeho otce Laina Vryna, ale tohle bylo později retkonuto na fakt, že tenhle kompas pochází od jeho syna Anduina Vryna, který mu ho samozřejmě daroval. Varian Vryn byl během kataklizmu jedním z pěti přeživších vůdců, kteří si prošli druhou válkou orku proti lidem a naštěstí to přežili. Těmihle přeživšími vůdci byl Gelbin Mekatork, Curdan Wildhammer, Gen Greymane a nakonec Magni Bronzebeard, který v té době byl považován za mrtvého, ale jak nejspíše víte, momentálně je naživu a tím pádem si ho můžeme jakž tak zahrnout, zatímco ostatní vůdci, jako byl třeba Terenas, Thoras, Admiral Proudmoore, Perenold, Antonidas a Anesterion Sunstrider, všichni do kataklizmu zemřeli.
Varianova krevní linie patří mezi ty nejbohatší z celého Warcraftu, jelikož u něj známe nejenom jeho otce Layna Vryna, ale taktéž jeho dědu Barathéna Vryna a nebo jeho pradědu Landena Vryna, který vládnul více než 45 let před otevřením temného portálu. A podle toho, co víme, jeho dvorním mágem byl Nielas Aran, otec Medivha, což je jenom tak pro představu, jak byl opravdu starý. Varian Vryn není biologickým otcem Anduina. Jako poslední fakt zde máme něco poměrně zajímavého a tím je, jak se měl Varian původně jmenovat. V dřívějších verzích Warcraftu se měl Varian jmenovat Varian, ale tohle bylo naštěstí retconuto během Warcraftu 3, kde už byl nazván správně. A tohle jméno samozřejmě se mi zdá mnohem lepší a stejně tak i lidem Warcraftu, jelikož podle Variana je pojmenována jedna lokace, Fort Vryn, neboli pevnost Vryn, a taktéž síly v Ashranu, které se jmenují Vryn's Vanguard. A jak nejspíše víte, nachází se v hlavním opevnění Ashranu, ve Stormshieldu a taktéž po úplně celém Ashranu, kde bojují. To už by bylo avšak všechno pro 10. fakt o králi Varianu Vrynovi a tím pádem by to bylo všechno pro dnešní epizodu. Takže už to nebudu nějak zdržovat a můžeme se bez jakýchkoliv problémů vrhnout na outro. Doufám, se vám dnešní epizoda líbila, pokud jo, můžete dát like a pokud ne, můžete dát dislike a napsat mi do komentářů, co mám zlepšit a nebo co mám popřípadě točit příště. Taktéž můžete zanechat odběr, jelikož vydávám nové video ze světa Warcraftu každé 2 dny. Pro dnešek už by to bylo avšak všechno a já tím pádem doufám, že se s vámi uvidím příště. Takže se mějte a zatím...